tě vítám u dalšího fanlogu, posledního v roce 2020. Jako takový rozloučení. Chtěl bych vám všem moc poděkovat za přízeň v letošním roce. Já vám sem hodím nějaký čísla, tak to vidíte nějak vyobrazený trošku ten rok a tu podporu vaší. Dále bych chtěl strašně moc poděkovat Alešovi a Androvi z Traktorka Videos. Běžte se všichni podívat na jejich kanál a na jejich poslední video, co teďko vydávali, vánoční. Já vám sem hodím odkaz i do popisku videa. Na první místo, jak to vidíte, ať si to můžete prokliknout jenom. Jde o to, že udělali takový sestřih se všema farvlogerama, co teďko točejí takhle. Bohužel, já ze zdravotních důvodů jsem se k tomu nemohl připojit osobně, abych taky tam řekl nějakou zdravici a nějaký poděkování. Protože jsem měl nějaký zdravotní problémy, takže bohužel to nevyšlo, ale kluci i tak byli tak hodní, že mi tam dali aspoň jméno a řekli to něco za mě, za co jsem jim jako vděčnej, protože jak říkám, prostě já jsem nemohl a dost mě to mrzí, proto aspoň teď dělám tady to video, aby jsem se taky s vámi nějak rozloučil. Samozřejmě teďko přát vám hezký Vánoce, už je trošku blbost, když to video vydám až po štědrým dnu, ale chtěl bych vám poslat hlavně hodně štěstí, zdraví, lásky a všeho, co si přejete, aby se vám to splnilo. Určitě si běžte za svýma snama, ať to stojí, co to stojí. Takže plnit si to, co chcete, tak je to nejdůležitější, co můžete udělat. Takže každý by si měl splnit svý sny. Určitě. Chtěl bych taky pozdravit všechny další farmvlogery, Tomáše 32HD, Lukas Agro, Milan Špinár, Lorenz CZ a všechny prostě, co teď natáčí takhle. Protože se prostě všichni doplňujeme a jsme jedna komunita, takže určitě je to slušnost. S některým asi píšu, takže jsme spolu v kontaktu nějakým. Byť teda přes internet, ale nějaká ta výměna těch názorů a tak, to musí být. Teď nějak se rejpnem trošku, nevím teda jak, ale co teď s tím vyvedeme ještě? Tady byla taková díra. No a dál pro vás mám jednu takovou novinku. Tím, jak jsem byl doma, kvůli tomu zdraví, tak abych se nenudil, tak jsem udělal návrh na trička. Někdy už jste si v létě psali o nějaký merch. Já jsem říkal, že s tím počkáme aspoň do těch 2000 odběratelů, ať to má nějaký smysl trošku, ať je vás tady aspoň pár. Což teda nastalo. Tudíž bych to viděl následovně, že s příštím farmvlogem se to spustí, ta možnost těch objednávek, a funguje to na tom způsobu, že se to spustí a vy budete mít 14 dní na to si ty trička objednat. Bude tam minimální počet kusů, což bych viděl na 30, ať se to aspoň vyplatí dělat.
Takže bude nutný pro vás, jakožto pro fanoušky, si objednat aspoň 30 tyček minimálně, aby se ta výroba vůbec zahájila, jo? Tudíž já to sem samozřejmě dám, abyste o tom všichni věděli. Dám to určitě na Instagram. To je tak to jediné, co já pro to můžu udělat. No a pak vám můžu jenom držet palce, aby se našlo 30 šílenců, co si ten merch objedná a podpoří mě v tvorbě. Protože tím, že se těch 30 lidí najde, tak díky tomu bude ta výroba těch triček. Ale to se ještě tak řekneme v tom dalším farblogu, ve kterém by se to spouštělo. Já vám tímhletím chci víc vstříc, když jste se o ty trička tolik psali. Věřím, že těch 30 lidí by se mohlo najít mezi těma 2000, co to sledujou. Respektive samozřejmě vlogy sleduje víc lidí než jenom odběratelé. Ale když to vezmu podle odběratelů, tak je jich tady 2100 teďko nějak. Takže 30 lidí by nemusel být takový problém pro vás. Takže se můžete těšit, jinak barvy triček budou šedivá, modrá, zelená a kdyby chtěli holky, tak je tam i růžová, nebo samozřejmě i kluci. I když s vámi mě teda zajímalo, jestli se někdo to růžový tričko objedná. Ale vybral jsem tady ty barvy, protože logo bude černý, tudíž jakoby černý tričko nepřipadá v úvahu, protože na tom točený logo nebylo vidět. Já pak to logo udělám ještě bílý a třeba zase nějakou další várku bychom udělali černý trička, aby si každý přišel na svý, teďko budou barevný. Takže a to všechno ještě si když tak řekneme v tom příštím farvlogu, jenom vám to dávám takhle vědět, jako takový vánoční dárek ode mě. Že kdo bude chtít, tak bude mít tu šanci a možnost mě podpořit takhle. No, jinak teda samozřejmě já se budu těšit na vaši přízeň i v příštím roce. Doufám, že ta komunita dál poroste a bude mít takovou vzestupnou tendenci, jako má teďko, protože je to super. Je to, jak se prostě takhle všichni mezi sebou doplňujeme. No. Že prostě ten dělá to, ten zas tohle. Jak je to v té písnice, tak všichni dohromady vytvoříme most a postavíme most. Takže aspoň vám takhle přiblížíme nějak tu práci v tom zemědělství, co to obnáší. Každý z jinýma strojeba, v jiných podmínkách, že jo. Takže jo, já jsem tady vlastně jedinej jako z té západní části republiky. Jinak všichni jsou na východě. Teda aspoň si to teda myslím, ale tuším, že jo. Kde tady zase jsou ty podmínky trošku jiný. Takhle z té bioplinky taky nikdo vlogy nevydává. No a co ještě? Do dalšího roku jsem vám popřál. O možnosti merče jsem vám taky řekl. To si teda ještě ukážem v tom dalším videu, který už teda bude po novém roce. Teda aspoň si to myslím. A jinak teda doufám, že jste od Ježíška dostali to, co jste chtěli, co jste si přáli, nebo jste si sami vybrali. Potažmo sami nadělili. Je. A
Já teda zase, abych ty vlogy ještě o trošku zvednul, hlavně teda tu kvalitu, co se týče obrazu, tak máme nový přírůstek, novýho drona, opět ze stáje DJI, ale teďko už to teda nebude Mavic Mini, ale Mavic Air 2, kterýho teda jsem si naděl já, aby ta tvorba zase ještě se dala trošku někam posunout. Protože co se týče kamery, tak tam si myslím, že teďko není co dělat. A na tom dronu teda tak tam jsem jako cítil, že by to šlo zlepšit. Takže nový mazlík. Což taky tady v tom videu vidíte nějaký záběry určitě. Já jsem něco natáčel už včera. Kukuřici teďko necháme kukuřicí. Já to začnu házet GPSku. Nebolí žito. Teďko teda, kdyby někdo to někoho zase zajímalo, tak krmná dávka je 25 tun kukuřičný siláže a 10 tun žita. GPSky tady. Si to tady překliknu na GPSku, tu váhu. Tady to nějak odebereme od té zději. No já si myslím, že by to pro tuto chvíli mohlo být z tohohle farmlogu všechno. Že se vám všechno potřebný řek, nebudu to dál protahovat. Dívám se nějaký záběry z dronu. A spolu se tady uvidíme u dalšího farmlogu v příštím roce. Takže děkuju moc za sledování, za pozornost. Doufám, že vás to potěší. Že si uděláte radost merchem. A uvidíme se u dalšího videa. Takže díky moc a ahoj.